Půlka února a tady v nížině to vypadá, že bude jaro. Ovšem, na horách je pořád hromada sněhu. A i s tím si Vary umí poradit. Tak se pojďte podívat, jak na to. Trápí vás hromady sněhu? Tak sáhněte po zametacím kartáči Vary CB800 nebo CB1000. Co říkáte? Že je to stroj na zametání listí a nečistot? Ano, to je, ale stačí přidat správné příslušenství, odhrnovací radlici a sněhové řetězy a bez problémů si poradí i se sněhem. Na rovinu, tohle množství už je na sněžnou frézu, ale sami vidíte, že i tak to CBčko ustálo doslova bez ztráty kytičky.